Počkej. Hledám nějaké výhodné zboží v tomhle super extra jako výhodné marketu, nějaké dobré jídlo, nějakou chálku. Podívám si do letáku. Koláč Mini Martin v minus 23% za 4,50. Kde to asi bude? Vy mi chcete říct, že takhle lahodné pečivo je za 4,50. To si vemu 3. Skutečně! To si vemu 3 kusy. Teď jsem spokojen se svým nákupem.